Vážené dámy, vážení pánové, tématem dnešní přednášky je, jak už bylo řečeno, Jan Žižka. Název je Jan Žižka, známý i neznámý, což značí, že to nebude pouhé shrnutí knihy vydané v roce 2019, ani eseje Spory o Jana Žižku 1424-2024, kterou si tady můžete zakoupit laskavostí vydavatele pana Langpaula, ale že to bude přehled problémů a otázek, když některé jsou zodpovězeny nedávno a některé ještě zodpovězeny nejsou. A máme tady k dispozici projektor a PowerPoint, takže můžeme začít spornou otázkou Žižkova vzhledu. Protože vůbec není známo, jak Jan Žižka vypadal. Tady ta vstupní fotografie, to vy všichni znáte, to je hlavička z táborského městského znaku, který, jehož autorem je Wendel Hroskop, vznikl v letech 1515 až 1516. Víte, pro historika je to těžká věc rozhodovat, zda Wendel Hroskop tesal Žižku podle vzpomínek nebo podle tradice, protože lidi, kteří Žižku osobně poznali už v roce 1515 sotva žili, to by jim bylo skutečně hodně přes 90 let a z dětství by si ho nepamatovali. A nebo zda tady byla nějaká žila v tradice v Táboře Žižkovy podoby, protože víme, že už v polovině 15. století byl Žižka vymalován na té hlavní táborské bráně vedle anděla adorujícího kalich. A v tom roce 1450 ještě řada pamětníků Jana Žižky žila, čili měli určité povědomí o jeho podobě a do jaké míry se toto povědomí přeneslo do toho roku 1515-1516, kdy pracoval Wendel Hroskop, to my bohužel nevíme. Ta nejstarší Žižková zobrazení jsou vlastně na gotických kachlech zdobících kamna měšťanských a šlechtických domácností. A už tam je tedy ten známý motiv, který potom prochází tou výtvarnou tradicí od 15. století do současnosti, a to je Žižka v čele vojska. To je ono, to je Žižka v čele vojska, to je vyobrazení z Göttingenského rukopisu, to je to světlejší, a z Jenského kodexu, který se vlastně příliš neliší od té doby vzniku Žižkovy figurky na táborském městském znaku. Ale ten Göttingenský rukopis je starší, ten je tak z doby kolem roku 1470. A když si to porovnáme s kachly, které máme k dispozici, tak ten Žižka v čele vojska, to je takový standard, jako bylo upálení Jana Husa. No, prostě ikonické spodobení, které mělo svou tradici. Což tady máme, že to postupuje potom dále, vidíte v roce 1510 v tom Konáčově překladu Enejovy historie české, dám to zpátky. Ne, tady jsou kachle, takže tady vidíte taky ten motiv Žižka v čele vojska. Že jo? Takže to je, ty kachle nejstarší jsou někdy z doby kolem roku 1440-1450 a víme, že Jan Žižka na koni byl zachycen už na té královéhradecké korouhvi, kterou si královéhradečtí dali vyrobit hned po jeho smrti v roce 1424. Tady máme zobrazení Žižky slepého, to by znamenalo po zranění u rábí utrpěného v červnu 1421. Předtím jsme tam viděli Žižku jednookého. Na kachlech vidíme Žižky různé, jednou se zakrytým levým okem, jednou se zakrytým pravým okem, někdy s páskou přes obě oči. To není podstatné, ten Žižka je schematický, má jedno oko nebo je slepý, zkrátka je to Žižka. To je ta základní identifikační záležitost. Víc lidé nepotřebovali vědět.
A myslím si, že do té diskuse, jak to bylo s Žižkou, zda viděl potom zranění Urábí nebo úplně oslepl, že to je vlastně irelevantní. Protože lidé nepotřebovali vědět, jestli ten Žižka alespoň částečně viděl, potřebovali jeho charakteristický znak. A to bylo buď zakryté jedno oko, nebo zakryté obě oči. A to jim stačilo. A vyvozovat z toho, jaká byla realita v letech 1421 a 1424, není dost dobře možné. Pokud jde o Žižkův původ, tak my vlastně ani nevíme, jestli se narodil na Trocnově, po němž se do roku 1421 psal. Ta první zpráva o tom, že se narodil v Trocnově, je až z roku 1569 a do té doby máme jenom zprávu Enea Silvia Piccolominiho, že Žižka pocházel z Trocnova. Ale Trocnov jako jeho rodiště se opravdu objevuje až v roce 1569. To ovšem neznamená, že se na tom Trocnově nenarodil. Poměrně už je přijímána představa, že Žižka se narodil někdy kolem roku 1360, že právní zletilosti dosáhl v roce 1374 či 1375 a že Žižka v listinách let 1378 až 1384 je totožný s naším Janem Žižkou, a to také proto, že se tam vždy v těchto případech objevuje s přízviskem Žižka nebo dictus Žižka, řečený Žižka. To přízvisko, které se vlastně změnilo v jeho případě příjmení, nikdo z rodiny a širokého příbuzenstva se tak nepsal, nejmenoval, naznačuje, že ta přezdívka, přízvisko se vztahovalo k jeho charakteristickému, osobnímu, individuálnímu, jedinečnému znaku. To znamená velmi pravděpodobně k poškození oka. Samozřejmě budou na to vždy různé názory, ale já bych tady upozornil na jeden případ, který v knize mé není, a to je doklad z konce roku 1427, kdy ve Znojmě katoličtí žoldnéři prodávali jednookého koně a u něho je napsáno Equus Žižka Monopulus, kůň Žižka jednooký, prodává se za 10 zlatých. A to je z roku 1427, můžeme to brát jako posměšné pojmenování toho koně, jeho jednookosti, ale spíš to vypadá, že v tomto případě opravdu to substantivu Žižka nebo jméno Žižka značí opravdu a bytost s poškozeným jedním okem. Ta časová vzdálenost je kratička, vlastně 3 roky od Žižkovy smrti. Jak se jmenovali Žižkovi rodiče, předpokládá se, že to byli Řehoř Gregorius a Jana Johana, jak jsou zmiňováni v českokrumlovském nekrologiu z přelomu 14. 15. století, ale jistotu v tomto směru nemáme. Větší jistota je u Žižkových sourozenců. Měl přinejmenším jednoho bratra, který se jmenoval Jaroslav, a přinejmenším jednu sestru, která se jmenovala Aneška. Už to pojmenování odkazuje tedy k Anešce české a zároveň tedy i ke českokrumlovskému konventu Klarisek. Ovšem na rozdíl od pozdějších pověstí, že Aneška vstoupila do kláštera a byla zneuctěna nějakým vilným mnichem, tak u té Žižkovy sestry máme doložený jediný doklad, že se objevuje v roce 1434, 10 let po Žižkově smrti, byla tedy pravděpodobně mladší než její slavný bratr a píše se, že byla
domina, čili že to byla paní, což nepřichází v úvahu takové označení u jeptišky, leda, že by se po opuštění kláštera provdala, což také není vyloučené. Žižka měl v erbu raka. A tady jsme trochu zaskočeni, protože mezi jeho předpokládanými příbuznými v jižních Čechách to erbovní znamení je ojedinělé, velmi vzácné. Červený rak na stříbrném poli. Ale vlastně my to barevné vyvedení nemáme nikde přímo doloženo, protože ho známe pouze z pečetí a předpokládá se tedy, že to byl červený rak na stříbrném poli. Těch znamení raka je velmi málo v Čechách. Když jsem potom ještě včera večer, když jsem si aktualizoval přednášku, pátral, tak člověk dojde asi k 6 znamením raka v Čechách. To nejbližší Trocnovu je v Kocvířově. To je vesnice, která už neexistuje, protože ji zatopil Štěpánek Netolický kocvířovským rybníkem na počátku 16. století. To je 1 kilometr od Lomnice nad Lužnicí. Tam se připomíná sudík z Kocvířova, který měl raka jako klenot na helmu. Připomíná se v roce 1414 Petr z Perče, který pečetil rakem. Perč je vesnice mezi, no, na Rakovnicku, a tento Petr z Perče byl vlastně ve službách na arcibiskupské Příbrami v roce 1414. Možná, že potom přešel do služeb zmrzlíku ze Svojšína, kteří Příbram drželi určitý čas, takže to je další takové možné svědectví. Byl také, raka měli vladykové z Hřivic a Sedčic, to jsou psi mezi Žadcem a Louny, a konečně také v Blaždicích pod Blovicemi, jo? Takže to jsou zase západní Čechy, Plzeňsko. Ale co je nápadnější, je poměrně častý výskyt erbu raka mezi nižší šlechtou na západní Moravě, ať už jde o vladyky z Jemničky, nebo z Červené, nebo z Věže, to je vesnice na Tišnovsku, protože víme, že Žižka kontakty, alespoň jako člen bojových družin na počátku 15. století, s tímto západomoravským prostředím měl a byl tam poměrně značně činný, takže je otázka, do jaké míry mohl být příbuzensky spjat s těmito západomoravskými šlechtickými rody. Ale to je věc, která je samozřejmě velmi problematická a vyžaduje si soustavné bádání, a nebo také nějaký náhodný objev, který nám to všechno spojí a ukáže se všechno v jasnějším světle. Ona záhada je taky těch Žižkových vzdálenějších příbuzných, strýců a bratranců, protože podle některých předpokladů měl být Žižkovým strýcem Jan z Ledenic. A Ledenice je lokalita, městečko, poměrně blízko Trocnova. Ten Jan Ledenice prodal kolem roku 1360 a získal statek Dobrá voda, Gottbrunn, Boží studánka, a ten nepečetil rakem, ale pečetil pětilistou růží, ze které vybíhají paví péra z těch okvětních lístků, z těch plátků. A to by ukazovalo na sepětí z pány z Hradce, eventuálně z pány
z Krumlova, vyhynulou větví po bratrech Záviše z Falkensteina. Takže kdyby se toto potvrdilo, to příbuzenství s Janem z Ledenic, tak by Žižka měl vzdálený příbuzenský poměr jako pokleslý, rodově pokleslý, vzdálený příbuzný mocného rodu Vítkovců. Ale to je spíš taková zajímavost, takový paradox a možná, že heraldici se na to budou dívat úplně jinak. My nevíme v podstatě, co Žižka dělal po roce 1384, kdy prodal lán Čezejově. Lán, to je plošná míra, která kolísala mezi 17 až 20 hektary zhruba. Bylo to krajově rozdílné. Díval jsem se znovu zpátky, jak to bylo v jižních Čechách v 16. 17. století, kdy ten jeden lán byl zhruba 18 hektarů a nějaké drobné, což je samozřejmě malinký pozemek v tehdejších poměrech, pochopitelně tak pro sedláka je to tak akorát, ale pro šlechtice velmi málo. Víme, že na Trocnově hospodařily dvě šlechtické rodiny, že ten statek byl původně dvoulánový, takže každá ta rodina hospodařila na jednom lánu. Jestli měl Žižka dohromady tři lány, tak to bylo hodně a moc to nebylo. Z toho se opravdu nedalo žít na nějaké zvláštní úrovni. A opravdu po roce 1384 Žižka nikde není přímo doložen bezpečně v jižních Čechách k nějakému konkrétnímu datu jako držitel nebo majitel nějakého statku, i když se dočtete, ale je to prostě jenom logické odvození, že tam mohl sídlit až do roku 1399. Ve skutečnosti to přesně doložené není. Tak můžeme spekulovat, kam zmizel, protože bohatství jihočeských archivů je mimořádné, a ovšem také výskyt jména Jan je mimořádný, protože tak se jmenoval v Čechách zhruba každý sedmý a osmý muž, v Paříži dokonce každý třetí a čtvrtý. Takže to je problém, stejně jako předpokládáme, že se Žižkovy manželky, pokud měl dvě, podle českokrumlovského nekrologia, tak se obě jmenovaly Kateřina, takže ne Jeníček a Mařenka, ale Jeníček a Kateřina byly nejčastější jména mužské a ženské na přelomu 14. 15. 15. století. V těch pozdějších encyklopediích osvícenských se píše, že Žižka bojoval v Uhrách proti Turkům, že byl žoldnéřem v Dánsku a v Dolním Sasku. Víme potom, že ho někteří historikové 18. století uvádějí i na bojiště 30. století, k tomu se ještě obratem dostaneme, pokud na to nezapomenu. Takže můžeme říci, mohl sloužit kdekoliv v zahraničí, protože to nebylo nic zvláštního. Tehdy už mnoho českých nižších šlechticů vstupovalo do různých bojových družin, které se dávaly najímat jak v Čechách a na Moravě, tak v blízkém i vzdálenějším zahraničí. Jedno je jisté, Žižka určitý čas byl ve službě Jindřicha z Rožumberka, českokrumlovského pána, takže jsou naprosto nepodložené nesmysly, které se objevují v obrozenské literatuře, jak Žižkovi rožumberští vypálili jeho rodný statek a on se dostal do odboje proti ním. Prostějovská kniha dokonce uvádí v jednom z proskripčních seznamů jméno Žižka de Krumlov a je takřka stoprocentně jasné, že jde o našeho Jana Žižku, a na to, že pobýval v Krumlově, ukazuje i jeho pečeť,
která byla vyrobena přesně podle zvyklostí, nebo musel to dělat někdo, kdo vyráběl pečeti i pro Rožmberky, jenom to pečetidlo bylo prostě méně kvalitnější než v případě samozřejmě toho magnátského rodu, čili ta dílna, která vyráběla Žižkovo pečetidlo, opravdu ukazuje na Český Krumlov a na úzké vztahy Jana Žižky k českému Krumlovu. Dostáváme se k další, tedy velmi zajímavé kapitole, a to je kapitola Žižky jako člena bojových družin, což je samozřejmě problém nesnadno datovatelný, protože zprávy o ty výslechy těch jednotlivých zadržených lze velmi obtížně přesně datovat. Někdy si dokonce vzájemně ty výpovědi odporují, což se nelze ani divit, a často zachycují s odstupem několika let ty události, které proběhly. Víme, že Žižka byl členem těchto bojových družin nepochybně někdy v letech 1402, byť ty nejstarší zprávy bych typoval tak do roku 1404, které se o tom zachovaly, a až do roku, dejme tomu, 1407-1408. Ten rozsah geografický záběru těchto bojových družin, které jednak operovaly na vlastní pěst a byly velmi tekuté, protože jednotliví členové přecházeli z jedné družiny do druhé a nechávali se najímat třeba na jednu, dvě akce, takže se to špatně rekonstruuje. Ty bojové družiny působily jednak ve službách významných šlechticů, kteří si tak přivydělávali k zhoršující se ekonomické situaci, protože docházelo k propadu, k snižování kvality a hodnoty mince, a protože daně byly, podanské dávky stanoveny jednou provždy, tak se jim vlastně ten stálý příjem snižoval, takže dokonce padlo v poslední době v německé literatuře taková teze, že to byl běžný způsob vlastně přivýdělku středoevropských šlechticů, najímání bojových družin a kořistění na cestách, zajímání lidí z důvodu výkupného. Ale ono to lze velmi těžko odlišit od řady osobních sporů, které tehdy probíhaly a které byly řešeny mimo soudní cestou, to znamená vzájemným nepřátelstvím, vzájemným násilím a dokonce i od politicky motivovaných činů velmi živých, který na přelomu 14. a 15. století v souvislosti s markraběcími válkami na Moravě, v souvislosti se spory Václava IV. S českou šlechtou a se Zikmundem Lucemburským, se zajetím Václava IV. V letech 1402-1403. Prostě těch faktorů byla celá řada. Z toho jednoho zápisu v opravčí knize Rožmberské je zjevné, že Žižka vypověděl nepřátelství Jindřichovi z Rožmberka. Nevíme, z jakého důvodu, muselo se tak stát tedy odpovědným listem, který byl Jindřichovi z Rožmberka doručen, eventuálně tedy zveřejněn jinou cestou, znamená to, že si Žižka potrpěl na svou šlechtickou čest, že není vlastně bezectný lapka nebo bezectný násilník, kriminálník. Problém je v tom, že nevíme, kdy přesně se tak stalo, protože usnesení zemského soudu z roku 1402 jakékoliv odpovědi soukromá vyhlášení nepřátelství přísně zakazovala, a stejný zákaz platil na Moravě již v letech
1387, opakovaně 1396, po třetí 1405. Na té Moravě jsme si aspoň jistý, a Vražiška na Moravě operoval, že v roce 1406, když bylo dosaženo dohody mezi po roce 1405 bylo dosaženo dohody mezi moravskými markravěty, tak už nikdo nesměl podávat trestní oznámení na ty lidi, na, co bylo spácháno v těch letech do toho roku 1405. Ale v Čechách tohle to neplatilo. V Čechách ten zákaz odpovědi, vyhlášení veřejného nepřátelství mimo soudní cestou trval. A to už samozřejmě ti, kdo se snaží Žižku vyvinit, že vlastně nikdy si žádných kriminálních deliktů nedopustil, tak se mýlí, protože Žižka v letech 14, minimálně v letech 1405 a 1407 byl vázán na základnu bratrů Býtovských z Lichtenburka, která byla v Lomnici nad Lužnicí, která připadla do zástavního držení Býtovských z Lichtenburka v roce 1401. A když si naneseme na mapu Žižkovy pobyty, tak vidíme, jak je to napojeno kolem té Lomnice nad Lužnicí, jak ty stavy jsou té bojové družiny rozvístěny s tím přechovávaným kontrabandem v té vzdálenosti zhruba no, 2 až 15 kilometrů od Lomnice nad Lužnicí a jenom prostě někdy to přesahuje tuto vzdálenost zhruba do 30 kilometrů. Takže ta Lomnice byla nepochybně základnou Býtovských z Lichtenburka, kteří škodili Jindřichovi z Rožmberka a také městu České Budějovice. Když v roce 1405 došlo k narovnání mezi českým panstvem a Václavem IV., tak součástí tohoto narovnání byly i zásahy proti zemským škůdcům, kam byly počítáni i odpovědníci. Ostatně ta manifestační akce v roce 1404, kdy byl na Šibeničním vrchu u Prahy popraven Janzul z Ostředka s 50 svými spolčenci, byla vypovídající. Od roku 1405 České Budějovice bombardovali Václava IV. S tím, ať něco provede se silničními loupežemi. V roce 1405 Václav IV. Odpovídá tedy budějovickým a vyzývá je k jejich postupu proti těm nešvarům, které se dějí v jejich kraji. Opak obrací se i na šlechtu jihočeskou, obrací se na purkrabí jednotlivých hradů a v roce 1407 si pozval Alše Býtovského z Lichtenburka, aby jednal o výplatě Lomnice nad Lužnicí jakožto takového toho ústřední základny bojové družiny Býtovský z Lichtenburka. K té výplatě dochází někdy na přelomu let 1407, 1408 a zdá se, že pak byla zlikvidována i takzvaná skupina Matěje Vůdce, ke které patřil Žižka, ale Žižka unikl spravedlnosti, nebyl popraven. Ono i tak se na šlechtice hledělo s jistým respektem, i když byli nižší. A víme, že ho Václav IV. V roce 1409 dvakrát amnestoval. Ten amnestní list je adresován do Českých Budějovic, což je charakteristické, to je typické, že České Budějovice měly zájem právě na, měly spadeno na Jana Žižku a na tu lomnickou bandu Býtovských z Lichtenburka. Takže Žižka byl amnestován a my nevíme, protože neznáme originál listu amnestního, který obdržel Žižka sám, jak to tehdy vlastně bylo, kdo zatím byl, zda zatím byl
nějaký vlivný šlechtic, který Žižku potřeboval. Můžeme spekulovat o Janu Sokolovi z Lamberka, o Lackovi z Kravař, dalších, se kterými byl potom Žižka ve styku. Můžeme si také říct, že k tomu amnestnímu listu k vydání došlo na jaře 1409, protože Žižka dostal avízo a v Časté Lomnice nad Lužnicí zmizel a dostal se do Burgundska ke dvoru vévody Jana Nebojácného, kde je doložen v tom roce 1407 jakýsi Jean Sisk de Bohème, a že se potom vrátil s maršálkem vévodova dvora Renierem potem do Čech s poselstvem, které jednalo o sňatek neteře Václava IV. Elišky z Hořelecké s brabantským vévodou Antonínem, a že poté tedy Žižka zůstal definitivně v Čechách, dostal amnestní list, odešel pak bojovat v žoldu polského krále proti řádu německých rytířů a znovu se objevil v Praze, nevíme kdy, prokazatelně zřejmě až na podzim 1414. A to jsou takové vlastně, takový, dá se říct, přehled problémů Žižkova života do té doby, než se objeví na velké dějinné scéně. Dámy a pánové, vypadá to, že Jan Žižka nalezl před pokročilém věku hmotné a pracovní zajištění na dvoře Václava IV. Jako vrátný, to znamená jako člen ostrahy panovníkových objektů, takových lidí tam bylo samozřejmě vícero, že se tam poznal s vyšehradským průhrabím Janem z Bezdědic, řečeným Řitka, že tam poznal mincmistra Husova ochránce Petra Zmrzlíka ze Svojšína, že se tam setkával s lidmi, se kterými se objevuje i v počátcích prvních letech revoluce, s Oldřichem Vavákem, s Hradcem, s Petrem Sklumce a z Janovic a s dalšími. To je proto, že on se nám 30. července 1419 neobjeví ve velkých dějinách jenom tak. On nějaké kontakty, známosti, sociální sítě mít musel. A musel být tedy nějakým způsobem považován za zajímavého člověka. Ostatně starý letopisec o něm napsal, že to byl nejzvláštnější čeledí, nejzvláštnější dvořan Václava IV., přičemž to stupňování přídavného jména nejzvláštnější není zrovna obvyklé a nebylo obvyklé ani v té staré češtině. A znamená to, že to byl člověk jedinečný, výjimečný, prostě originál. A samozřejmě takový člověk vždycky a všude nějakou pozornost budí a je pravděpodobné, že má v sobě také určité charisma, kterým dokáže oslovit, upoutat a strhnout veřejnost. Takže to byly takové předpoklady, kromě toho, že se Žižka nadchl pro Husovo učení, nebo lépe řečeno pro husický reformní program, protože my nevíme, zda se s Husem osobně setkal, i když se tak 100 let po Žižkově smrti píše. Ale to je samozřejmě, jo, to věřme nebo ne. A proč se s tím programem stotožnil tak bytostně, že ho hájil potom mečem a jako prodloužená ruka boží až do konce svých dnů, tak jsem vyslovil hypotézu, že to bylo proto, že se blížil konci svého života, bylo mu zhruba 60 let, čas pomýšlet na záležitosti poslední, na ten zásvětní, záhrobní život. A když se Žižka podíval zpět, jakým způsobem vystupoval, tak musel konstatovat,
že se dopouštěl smrtelných hříchů. Že byl amnestován, byl jistě považován jeden čas za kriminálníka, na to měl papír. Byl člověkem, který vlastně zabíjel bezprávně, to znamená, dopouštěl se vraždy, zabíjel jistě i bez příkazu vrchnosti, když musel, tak to jsou velké, těžké, smrtelné hříchy, které mu spasení ve věčném nebeském království rozhodně nezajistí. Jak je možné, že vlastně se stotožnil s tím husitským programem Božího zákona jako univerzálně platným nadřazenou normou životu každého křesťana a že za něj bojoval tak, jak byl zvyklý celý svůj život, to znamená s mečem v ruce, důsledně, nekompromisně, ve snaze zajistit si nikoli spasení, nýbrž naději na spásu, protože o té spáse se rozhodne až poslední soud, který vykáže Žižkovi buď místo ve věčném nebeském království nebo ve věčném pekelném žaláři. Takže to je moje vysvětlení, které je hypotetické, ale ono zase tak úplně hypotetické není, protože jsem je konzultoval s řadou profesorů teologie, ať už katolické nebo protestantské, ale je tam jedna významná záležitost. Žižka se upíná jako ke spáse, k přijímání svátosti oltářní pod obojí způsobou, zcela ve výměru Jakoubka ze stříbra, který teď zase odvoláním na příslušné pasáže Evangelia vystoupil s oním tvrzením, že bez přijímání potobojí způsobou nelze dojít spasení, že to je podmínka spásy, že to není jenom přijímání užitečné a nezbytné, ale že je i spasitelné. A když nahlédneme do Žižkových listů, ten důraz na svaté přijímání, nebo do Žižkova vojenského řádu, kde se píše, že každý člen jeho východočeského svazu musí přijímat alespoň jednou týdně pod obojí způsobou, čili jednou týdně se zúčastnit mše svaté aktivně. A když se před každým vojenským tažením má člen vojenské jednotky přijímat pod obojí způsobou. A když se podíváte do jeho listů, co tam píše, jak se upíná k tomuto svatému přijímání, tak zjistíte, že on není tak daleko od Jana z Jenštejna, jehož životopis zhruba z roku 1401-1402 líčí, jak Jan z Jenštejna byl úplně nešťastný, když v roce 1390 onemocněl možná encefalitidou, o tom se vedou diskuse, a že se mu ulevil a že měl úplné trauma z toho, že nepřijme svátost oltáří, že nepřijme poslední zaopatření a že v okamžiku, jakmile svátost oltáří přijal, tak se mu ulevilo a uzdravil se. Ono to samozřejmě souvisí s tím kultem Božího těla, jak se rozvinul v Evropě ve 13. 14. století. Souvisí to nepochybně s tou gotickou mystikou, kterou můžeme předpokládat u poněkud tedy výstředního intelektuála typu Jana z Jenštejna, ale kterou bychom neočekávali u vojáka poměrně prostého, jednoduchého uvažování, ale když si uvědomíte jeho další činy, vyhlazení Picardů v Kolkotech v roce 1421, či zásah proti Adamitům, kteří popírali tělesnou přítomnost Kristovu v konsekrované hostii a v konsekrovaném nápoji,
tak zjistíte, že Žižka je vyhlazován pro to, že odbyli protivníky Božího zákona a že je vymítil jako vřet křesťanstva, prostě jako odsouzení hodné kacíře, protože jeho samotného to přijímání naplňovalo vědomím, že vstupuje do styku, do přímého styku s božstvím. Čili ta představa, že Kristus je přítomen v konsekrované hostii pouze symbolicky, ta pro něho byla nepřijatelná, protože jakou by mu to dávalo naději ke spasení, jakou by mu to dávalo naději do jeho dalších bojů, do jeho vizí, pokud to tak můžeme říci, samozřejmě u člověka osleplého. Ale prostě to pro něho byla urážka základního článku dogmatu. A proto tedy ten jeho postup byl tak rozhodný a nekompromisní. Můžeme si položit otázku, tedy jaký Jan Žižka byl, kromě toho, co jsem teď uvedl o jeho náboženském cítění a náboženském zaujetí. To už rekapituluju, co už jsem napsal několikrát, že i když byl pasován 11. ledna 1422 před německým brodem na rytíře a chápal to jako vyznamenání důstojnictví rytíře božího, tak nebyl dokonalým rytířem. Byl to člověk odvážný a statečný, avšak nikdo nikdy o něm nenapsal, že byl prozíravý a uvážlivý, což byly vlastně další dvě potřebné vlastnosti, když zůstaneme u toho čísla 4, které značí základy, 4 evangelia, 4 brány, 4 zdi Jeruzaléma, 12 brán Jeruzaléma, 4 zdi, tak tady máme ukázku toho, že on byl rytířem jenom z poloviny, ale ruku na srdce, kdo z nás naplňuje ideál? Nikdo. Ono se vlastně tak jenom konstatuje, že Žižka nebyl politik, nebyl nakloněn politickým čachrům, politickým handlům a že jeho přirozeností bylo řešit věci jednoduše, nekompromisně a důsledně. Že jo? Takže to odpovídá takovému tomu vojáckému, jednoduchému přístupu i vlastně přes tu gotickou religiozitu jednoduchému přístupu k víře a jejím základním článkům. Ovšem můžeme se také dočíst, že Žižka byl horlivý a kdo je horlivý, jak se píše v epištole svatého Pavla, má stát v čele zástupu, má vést. Žižka byl horlivý, zanícený, zapálený obhájce Božího zákona, Boží pravdy, jakožto nejvyšší absolutní svaté pravdy. To se o něm píše několikrát, ale to slovo horlivý, ono mělo i význam vzteklý. Můžeme jistě říci, že byl Žižka cholerický, ale on byl také a temperamentní, že asi nedokázal skrotit svůj hněv, což je teda další ze smrtelných hříchů, kterým se jaksi provinoval proti desateru a proti souboru křesťanských cností, tak že byl i vzteklý, že jo? Ale tak ho husité nevnímali, je zcela jednoznačně ne, viděli v tom tu zanícenost, zapálenost pro Boží pravdu, ale pochopitelně pro katolíky, pro ty nepřátelé, to byl vzteklý jas. Takže tam to mělo tu vypovídací hodnotu, stejně jako se píše ve známé skladbě Václav Čárka, Havel a Tábor, o tom, že byl husický Mojžíš a Kat. Že on si jako vojevůdce a jako hejtman osoboval vlastně kněžské pravomoci,
vstupovat a posuzovat doběruční záležitosti a posuzovat správnost víry. No to bylo vlastně nemyslitelné a nepřijatelné i pro ty táborské kněze, se kterými se Žižka potom rozešel a odešel do východních Čech. A že to tak bral, to je ta známá scéna ze 4. srpna 1423 po bitvě u Strauchova dvora před hradbami Hradce Králové, kde Žižka vlastní rukou palcátem zabil kněze pražské strany, který nesl v monstranci tělo Boží, a Žižka nepochybně usoudil, že Bůh mu dal vítězství, potvrdil správnost jeho chápání Božího zákona a tudíž mohl vykonat tu exekuci nad pražským knězem, od něhož se Bůh odvrátil. Jan Žižka byl vynikající vojevůdce, to nelze upřít. Vítěz zhruba v 10 až 11 bitvách, podle toho, jak je kdo počítá, protože některé bitvy jsou opravdu sporné, zda je kvalifikovat jako bitvy, ale také se dlouho přemítalo, kam vlastně patřil, že i když byl od dubna 1420 táborským hejtmanem a vůdcem a tvůrcem táborského vojska, tak že byl také, že vlastně na ten tábor nepatřil, že tam pobýval velmi málo a že snad více pobýval v sousedním Písku a že prostě nebyl tím skutečným táborem, ale ono se to tak brát nedá. Žižka byl prostě polní velitel. On byl neustále v poli, to byl jeho nejvlastnější život, táhnout se svými bojovníky krajinou, vymítit Peleše Otrovské, vymítit Řích a pokusit se sjednotit obyvatele Českého království na pravdě 4 artikulů pražských, rozumí se v jeho vlastní interpretaci. Proto také, když se potom přemístil do východních Čech a vlastně v uvozovce měl, v uvozovkách měl rezidenci v Hradci, ani v tom Hradci vlastně nepobýval. Pořád je na polních taženích, to je jeho nejvlastnější poslání a vojáci jeho, se kterými vlastně sdílel tu tíhu vojenského života, tak k němu museli vzhlížet. Vysvětlujme si taky to pojmenování sirotci, které si dali východočeští husité, zejména jeho polní vojsko po Žižkově smrti. Dostáváme se k otázce Žižkova zranění před rabím. Žižka rabí dobýval dvakrát, poprvé v dubnu 1420, kdy mu ho posádka vlastně sama vydala za volný odchod a kdy tam dal upálit 7 dopadených cisterciáků z Nepomuckého kláštera a jednoho faráře katolického, kteří odmítli přistoupit ke 4. artikulům pravdě kalicha jako spásného nástroje a spásného léku. Po druhé, v roce 1421 vždycky ho patřilo tému Špánovi, velmi tvrdému protivníkovi husitu Janu Švihovskému z Rizenberka. Žižka, shodují se všechny prameny, byl zraněn při šturmu, při útoku, zástřelem z kuše ze samostřela do oka. To si nelze dost dobře představit, protože ten zásah do oka na vzdálenost 150-200 metrů z kuše byl smrtelný, to by mu vytekl mozek, jak máme doloženo tady právě v jednom z nálezů Národního muzea. Takže vysvětlení se nabízí, také je nepředstavitelné, že by při útoku neměl spuštěný kryt, že by neměl spuštěné hledí. Jo. Tak se nabízí, že ta střela z kuše už měla menší razanci, nicméně dostatečnou na to, aby se ten kovový
úštěpek odlomil při tom nárazu a pronikl do Žižkova oka. Protože když byl schopen potom transportu do Prahy na vzdálenost 130 kilometrů, no tak nebyl v ohrožení života. Že? To je jasné, to je v celku jasné. No, tak můžeme spekulovat, co to s ním udělalo, zda to bral jako další zkoušku, kterou na něho sesílá Bůh. Říkal jsem, že Žižka byl vojevůdcem, který vyspěl zhruba v 11 bitvách v otevřeném poli, respektive z pole nebyl sehnán. Ale on tam měl, nebyl vždycky jenom úspěšný. No, když mu hrozila porážka, tak dokázal včas zmizet, včas uniknout. A co se mu zase příliš nedařilo, bylo dobývání velkých hradních pevností a větších měst. Já jsem si díky mnoha svazkové práci Vladislava Razíma udělal takový přehled, ale nebudu vám ho tady pouštět, mám ho v tabulce, jak velká města dokázal Žižka s těmi omezenými kapacitami lidskými a vlastně i s limitovanými možnostmi tehdejší dělostřelby dobít. A zjistil jsem, že jsou to města, která mají rozlohu zhruba 6 až 10 hektarů. Ale na ta velká města typu Plzně, která měla 20 hektarů, tak tam byl Žižka vlastně bezmocný, i když Plzeň v roce 1421 4 týdny dobýval a pak se o ní pokusil ještě v roce 1422. Čili ta velká města to dobít nešlo, ono to nešlo samozřejmě ani druhé straně, viz Křižáci před Žatcem nebo Křižáci před Prahou v roce 1420. A pokud Žižka taková města ovládl, tak buď se mu vzdala, nebo si tam prostě někoho našel domů, otevřel brány. Tak to byl v Hradci Králové kněz Ambrož, to byl konec července 1423, protože Hradec bylo velké město, zhruba 22 hektary, včetně předměstí, protože samotný ten areál toho náměstí, těch dvou náměstí je menší. A pokud je o Kutnou horu, tam měla 44 hektarů, ale ta byla nehajitelná, husitům se sama vzdala v roce 1421, 25. dubna. Žižka nerad se bránil ve městech, protože nikdy nevěděl, jestli tam nemá protivník pátou kolonu a jestli mu neskočí do zad. Proto se nebránil v Kutné hoře v prosinci 1421, proto se nebránil v Hradci Králové 1423 a v obou případech vždycky raději vytáhl před město, kde se položil. Ale máme tady jiný případ, že se Žižka ubránil na Čáslavi na přelomu srpna a září 1423, kdy ho obléhala spojená vojska husitské šlechty a husitské Prahy, rozumí se, té umírněné husitské frakce. A já jsem si říkal, proč právě zvolil Čáslav, proč byl předtím v Kutné hoře, stáhl se do Čáslavy, proč v roce 1424 prchá, znovu míří do Čáslavy a cestou svede kousek od Čáslavy bitvu u Malešova. A také jsem se dočetl, že ta Čáslav měla 16 hektarů, měla dvojité hradby, to znamená, že měla tehdy parkánovou zeď, což nebylo tak časté před husitských měst, že měla 38 věží v rámci fortifikačního systému, 3 mocné brány, 20 metrů široký a 4 metry hluboký příkop a před ním vál.
A to, prosím vás, byla naprosto nepřekonatelná překážka, jak z hlediska početního stavu tehdejších vojsk, tak z hlediska účinnosti tehdejší dělostřelby. Blížím se pozvolna k závěru. Kladu si otázku ještě jednou po Žižkově osobnosti, po Žižkově charakteru. Byl to člověk jistě neobyčejně vnitřně svým způsobem poctivý a čestný, který se snažil dodržovat pravidla války tak, jak se vyvíjela od starého zákona přes antiku a středověké rytířství. Víme, že podle starého zákona opravdu šetřil ženy a děti. Tam, kde táborské oddíly upálili ženy, bylo to dílem táborských bojovnic nenávistných vůči svým sokyním. Že postupoval v souladu s pravidly, která stanovil starý zákon v deuterokanonických knihách v případě Judy Makabejského, jak se má postupovat při dobývání pevností, pokud se pevnost zdá, nikomu není skřiven ani vlásek na hlavě a její obránci se buď přidají k vítězům, nebo odejdou. Ostatně podobně ve středověkých Alexandreidách postupuje i Alexandr Makedonský. To bylo zakódováno vlastně jako součást etiky rytířské a Žižka ji dodržuje. Žižka v souladu se starým zákonem říká, nebo se chová tak, že v zájmu vítězství Božího zákona je možno zabíjet. Ten Boží zákon má absolutní prioritu. A přesto i v rámci této priority Božího zákona skutečně šetří ženy a děti. O tom, že Žižka nedrží dané slovo, může být řeč v jednom jediném případě, a to je právě u ovládnutí Hradce Králové v červenci 1423, kdy potřeboval základnu pro svůj nový východočeský svaz a kdy za zády svého dosavadního spojence Diviše Vlska z Miletinka Hradec Králové obsadil. Ale jinak, když si mapujeme Žižkovy činy, tak vidíme, že jsou často motivovány mstou, odvetou za učiněná příkoří, nesnáze nebo nepřátelství. A v tomto směru Žižka nepromíjel. Nepromíjel úkladné pobytí a upálení husitů zajatých v Chotěboři, kterým byl slíben svobodný odchod, ovšem katoličtí šlechtici usoudili, že kacířům není nutné dodržovat dané slovo, což bylo teda samozřejmě z hlediska tehdejší morálky značně problematické zdůvodnění. Proto tak bojoval proti Janu Městeckému z Opočna, mimo jiné, když Jan Městecký z Opočna byl poručníkem sirotků po Janovi z Hradce, tak mu obsadil v roce 1423 nakrátko Telč. Já jsem to dlouho nevěděl, proč Telč, a když jsem zjistil, že byl Jan Městecký z Opočna poručníkem, tak jsem zjistil, že ten Žižka opravdu proti tomu Janu Městeckému jde opravdu fest. A proto i jeho poslední tažení na Moravu po smíru s Pražany se zastavilo u Přibyslavy, která patřila Čeňkovi z Ronova. Čeněk z Ronova se podílel na tom masakru husitů v Chotěboři, ale zároveň byl dávným protivníkem Sokolů z Lamberka, ještě před revolučním. Mikuláš Sokol z Lamberka byl tehdy v Žižkově vojsku
a také části rodu pánů z Kunštátu a z Kunštáty Žižka spolupracoval už v době svého členství v bojových družinách. Čili vidíme, jak ta stará nepřátelství, ta stará zášti, ale ty aktuálně živé zážitky se tady podepisují na tom, že Žižka oblehne Přibyslav, vlastně bezvýznamná záležitost při tažení na Moravu a Přibyslav je dobytá, vyvrácená, pobyto 60 obránců tamního zmizelého hradu. 60, my nevíme, jestli 60, to je kopa, že jo, to je odhad, ty odhady vojska, početní odhady jsou velmi přibližné. A Žižka tam se roznemohl s nemocí smrtelnou od hlíz. Hlíza to je vlastně každý nádor. Můžeme spekulovat, za to byl furunkl, ze kterého vznikla sepse. Můžeme říct, že to byl prostě nějaký tumor, který se náhle vyvinul a Žižku skolil do hrobu. To jsou asi jediné dvě možnosti, které přicházejí v úvahu. Skonal u Přibyslavy v Drahách, to je na ladem ležícím poli, eventuálně u cesty, ale rozhodně ne, tedy tam, co stojí od 20. září 1874 jeho mohyla, tedy u psi Schönfeld, Žižkovo pole dnes, protože on musel být, jeho tábor musel být blíže Přibyslavy, spíše tedy ze západní či severozápadní strany města, protože jinak to nedává smysl. A byl převezen svými blízkými kněžími, již známým knězem Ambrožem a knězem Prokupkem do Hradce Králové a tam pohřben v kostele svatého Ducha před velkým oltářem na místě zvláště čestném. Tam odpočíval, čekaje tedy na konání posledního soudu a nepochybně mluvil jsem o jeho zbožnosti, upíral, o jeho zdrojem víry byla Bible zprostředkovaná knězem. Kdo bude říkat, že Žižkova zbožnost je už spíše reformační, tak nemá tak docela pravdu, protože podle Lutera stačí tedy ke spasení k tomu nejenom teda pouhé písmo, ale také samozřejmě pouhá víra, pouhá milost a ospravedlnění. Ale tohle si Žižka nedovedl představit. Žižka potřeboval dobrého kněze a vlastně institucionální zázemí dobrého kněze, který ho povede po té závazné cestě spásy. To je opravdu charakteristické pro tu první fázi české reformace, že hledá dobrého kněze a dobrého kazatele, který vlastně působí jako guru, jako vychovatel těch křesťanů, kteří touží po spasení. Otázka Žižkova převozu Žižkových ostatků tělesných do Čáslavy je jedním z komplikovaných problémů. Nahoře ten obrázek Čáslav, kostel svatých Petra a Pavla, věž až po Žižkově smrti byla vystavěna. A tam byl ten nález učiněný 21. listopadu 1910 za velmi záhadných okolností. Tradice o Žižkově druhém pohřbu v Čáslavě nesahá před rok 1500. Ten jeho symbolický nebo skutečný hrob byl rozmetán v roce 1623, žádné kosti se v něm nenašly, proto teda to překvapení v tom roce 1910, kdy se ve výklenku probouraném nalezly kosti, byly to ostatky tří jedinců a mezi nimi ta takzvaná Žižková lebka nebo vrchní část lebky se zraněními na obou očích. Já to tady nebudu rozebírat, jenom odkážu na chystané závěry výzkumu, který provádí Archeologický ústav Akademie věd a
Ústav jaderné fyziky v Řeži, který dochází k závěru, že lebka samotná podle zpřesněné radiokarbonové metodice 14 pochází zhruba z roku 1400, což při toleranci na obě strany 50 let by Žižkovi odpovídalo. Ale protože z lebky nelze sejmout žádnou DNA, protože byla tolikrát natřená permeží a protože nemáme žádný srovnávací materiál, totiž pozůstatky Žižkových příbuzných, tak si o jistotě a bezpečnosti jakýchkoliv závěrů můžeme nechat jenom zdát. Když se mě budete ptát, jestli Jan Žižka byl pozitivní nebo zápornou postavou českých dějin, tak já vám odpovím, bez něho by husitství nepřežilo. Děkuji vám za pozornost.